Klikli jste tady na to video s tím, že se chcete dozvědět, jestli jsem zbalil holku v Chorvatsku na Zrče festivalu. Přesně to se dneska už taky rozvíte, ale budete si na to muset chvíli počkat. Každopádně dobrý den, zdravím se vám opět tady z mého vole pokoje skurveného plesnivého hnusného vole. Pokud mě někdo sledujete na sociálních sítích nebo jste viděli minulý video, říkal jsem to, že jsem se nějaký týden zpátky vrátil z Chorvatska ze Zrče festivalu. Kdo by nevěděl, co je Zrče festival, je to prostě snad největší akce léta, prostě vole. Český rapaři jedou prostě do jednoho areálu v Chorvatsku, tam prostě jsou koncerty, tam prostě chlastáš, vole, užíváš si života u moře. Taky bych se tam hned vrátil, kámo, prosím, já tam chci znova ty vole. Pak vole, bylo to u mě nejlepších pět dní mého života, píčo, já jsem tam s mýho felákama vole. A úplně jsme to tam zajebali. Každý den jsem byl namrdaný, ty vole, už prostě v 9 ráno. <laughs> no to je jedno. Kdyby náhodou byl někdo takový demen, že by mi to nevěřil, mám tady opravdu vstupenku na to, takže píčo, ready. Vzniklo z toho pár videí, které jsou hodně vtipný, některý nemůžu publikovat, některý ovšem můžu, takže jich tady pár dám. Jediný ne v pohodě. Ne, more, a 10, Já nemůžu. No a proč se tohle video jmenuje, kámo, jestli jsem zbalil nějakou mařku na zrče, kámo? Je to naprosto jednoduchý. Protože, hoši, tam bylo lidí jako zmrt, chápeš to? Já nevím, jestli jste byli někde na nějakým koncertě, prostě úplně stejný, prostě lidi, přeplněný klub, ty vole, ranec, víš co? Akorát jediný rozdíl, že v klubu jsou ty lidi oblečení. Tam oblečení nebyly hoši, ty pičo. tam všichni byli v plavkách, jak masci, tak týpkové, vole, tam byli všichni plavkách, já teda ne, já jsem teda chodil furt takový v oblečený, protože jo, či, já jsem takový trošku dement, jo, úplně nerad slíkám na veřejnosti, prostě před lidma, ne, že bych jako se nějak styděl, jo, prostě já to nějak prostě nemám rád, jako když už jde do tuhýho, prostě jdu třeba do moře, tak prostě vole, tak jsem se tam slíkl, víš co, ne, jako úplně do no, víc, víš co, sundal jsem si třeba tričko, no jednoduše tam bylo mařek jako zmrt, takže hoši, já jsem tam sjel do Chorvatska a říkal jsem si, ty pičo, a jeden bomby. A jem bomby, tady budou tady na tom apartmánu budou každý den kundy, vole každý den. No, ono to ve finále dopadlo trošku jinak. To je jedno, ší. K tomu se ještě dostanem. Jak, hoši, jak jsem říkal, zrče festival naprosto bomba, kámo, hoši. Vle, pofelil jsem tam s Izomandy a jsem na lodi, ty kokot, vole. Vle, viděl jsem se před klubem, kámo, z PTK, hodili jsme fotku, hodili jsme pofel, pochválil mi, vole, ty Ice Tout Hadry, co mám na sobě, kámo, úplně. Nejvíc Hardrikem jsem se viděl, vole, s, vole, s influencerama, kámo, jak se to jmenuje, ta pičovina. Prostě s influencer, s titokerama, vole, jsme dávali cigára, kámo, prostě úplně, úplně ready, ty kokot. Pak pokud máte rádi, CZSK Rap jako já třeba, prostě já jako hodně uznávám CZSK rep, mám ho hodně rád, hoši, doporučuji Zrče Festival nebo nějaký jakýkoliv jiný festival, třeba tady po Česku, to už je úplně jedno. No a jednoduše hoši, já vás teď naučím jak balit holky nebo jak já jsem balil mašky kámo na, vole, v Chorvatsku na Zrče Festival hoši, je to naprosto jednoduchý jo, OK. Těch fint mám hodně jo, hraje tam roli Různých, různých faktorů, OK? Prostě jestli jsou jako, jestli rozumí Česky, nebo ne, víš co, jestli prostě, vole, jim 50, nebo jim je, vole, 12. Je tam hodně faktorů, OK? To, co bych chtěl asi říct hned na začátek, je to, že jakoby, pokud mě neznáte z videí, tak jsem trošku autista, jo? Jsem prostě trošku dement, jo? Prostě No, neřekl bych, že jsem možná, možná jsem autista, ale prostě řekněme, že ne. Ale jednoduše mám rád dělat si z lidí prdel. OK, prostě dělám si z lidí totální prdel. <laughs> Takže když řeknu, že jsem balil masky, to znamená, že jsem si z ní dělal to zrání, píču, hoši. A teď vám řeknu jak, kámo. Jednoduše, hoši, ráno vstanu, v 9 hodin, vyjdu na balkon, v ruce plechač gambáče, vole, v druhé ruce cigáro, čumím z balkonu. My jsme měli ještě, vole, jakoby apartmán, tak jako chytře, vole, tak jako hodně dobře umístěný, vole, jakoby u hlavní silnice, u to, jako jak se šlo na pláž. Takže každý den tam prošlo tisíc, vole, tisíc mařek, kámo, v plavkách, píčo. Úplně, vole, tam prošlo deset tisíc lidí dohromady, ty vole, z těhož, vole, tisíc lidí bylo mařky. No, tak si prostě představ, že jdeš ráno, prostě dal si sraní kámo, prostě vole u moře, víš, to pofel vole, vykoupal se v moři, jdeš vole zpátky dom. Po cestě uvidíš vole úplnou trosku, který má vlasy podobně jako teď, už já jsem si to dneska neupravoval. No a ještě možná hůř, prostě tady mi to všude čouha. Takhle stojí v opřený o balkon, úplně v hajzlu. V jedné ruce takhle plechovka gambáče vole, v druhé ruce cígo, čumí kámo na ulici, čumí na moře, víš co? No a hoší, mám prostě takového kamaráda tady prostě v Česku, v mém městě, prostě dlouholetý kamarád který prostě má takový specifický pozdrav, OK? Já jsem víceméně dělal to, co on dělá tady v Česku, tak já jsem dělal v Chorvatsku, protože tady by mi vole, lidi rozbili hubu. Prostě jednoduše, třeba jeden v autě a týpek prostě na mašky v tom, na zastávce, prostě najednou zařve, Čau! No, tak jsem si při příjezdu do Chorvatska na tohle vzpomněl. Nechtějte vědět, co jsem dělal všech těch pět dní, kámo. <laughs> Večer jsem se vožral jako idiot, řekli jsme si, že jdeme na pláž. Jakoukoliv mařku, ne nejlepší byly skupinky vždycky, nejlepší byly skupinky, kámo, maře, víš co. Šel jsem proti mařkám, víš co, v ruce plecháč gambáče, <laughs> prostě já jsem plěl gambáče, to je jedno. Šel jsem naproti, čau! Otočil jsem se tam mařky, čau! No, jsem se otočil tam mašky. čau! kurva, teď jsem si je byl od píčorodržky mikrákem. More, nebudeš tady na mě zkoušet vůbec. No prostě úplně dement, kámo. A teď prostě čtyři kámoši okolo mě, víš co, si říkají, ty píčo, to je koko, ty vole, ty, ty debile, po celém teď tě čapli, zatáli mě někam A jak chceš zbalit masku, když dáš tady to, ty vole? Říká, musíš mít prdel, víš co, chápu, abych se vrátil k tomu balkonu, vole zpátky. Jsem prostě stál, kouřil jsem cígo, pil jsem gambáč už 9 ráno. <laughs> Vidím skupinku mařek, kde po chodníku, Čau! Jednoduchý, to byla moje první finta, brácho, tady to jestli by vás zajímalo jakoby win rate tady to, nebo úspěšnost, minus píčo, tisíc procent, kámo, absolutně to nefunguje, teda, párkrát se mi stalo, že jsem takhle pozdravil Mařky, a oni jako zvotočili se, a to bylo asi protože, že poznali, že jsem z Česka. Votočili <laughs> se, a čau, čau! Takhle mě zdravé, taky bracho, takže vole, to jako ve finále asi fungovat bude. Jenom já jsem se na to vždycky vyjebal, šel jsem si radši po své, víš co? A nebo taky jsem naivní idiot a v, vlastně vole, no to je jedno. <laughs> no, když jsme zrovna byli někde v pláži ve městě schlastaný, tak jsme byli v tom areálu, kde byly ty koncerty všechny, jo? Byly prostě otevřený kluby, volé, všude lidí jako smrt bracho. Jako dělal jsem tam z částičku, to samý víc, ale to je, to je jedno. <laughs> a už v tu dobu, co jsem tam byl v tom areálu, tak mi v hlavě prostě vole, jakoby uh, se promítalo to, že prostě stojím, jak ve filmu, jak ve filmu, kam? Stojí prostě parta mařek, teď tam prostě přijde týpek na sobě Ice out Hadry, brácho, mám jenom kraťa se ty teď nebudu, nebudu se zvedat, vole tričko, mám nějaký píči. Přijde tam, zlatý chain, brácho, easy business, vole. Přijde tam, řekne čau. Jako normálně, ne, jako že to zařve jak píča. No, ono vlastně já jsem tam vždycky přišel a když jsem vole nezařval to moje skurvený čau, vole, tak jsem řekl vole, tak jsem tam zařval, ale dobrý den. Takhle prostě jsem tam nalít, kámo, za mařka, Ale musíš to i píči, mám to píči, brácho, kámo, je mi to úplně jedno, vole. Tak z toho takovýhle příběhy, vole. No, tuhle se mi stalo, sedím na pláži s felákama a teď koukám prostě jakoby na to, jakoby stánek, jako a byl to bar, to takový stánek s barem, chápeš? Stojí tam dvě mašky kámo. Jako to je, to je fakt věc, jako kterou jsem fakt jako asi skurvil a dojebal, to je totálně brácho. Pokud někdo neznáte, já nejsem úplně výřečný člověk, jo? Jako třeba mě tady znáte na videu, kámo, kdybyste mě potkali v reálu, tak se s vámi bavit nebudu, prostě. Já jsem takový člověk, že nemám si s nikým co říct, prostě já jsem rád, radši držím hubu, kámo. Pokud teda nemám v sobě pět promile, to pak jako povídám hodně rád. <laughs> Vidím tam, kámo, na baru dvě mařky, kámo. Pěkně jak jsme. Říkám si, ty volé, tak. Moje šance. Moje šance. Říkám Felákovi, takhle se do něj vole, praštím, říkám, pojď, když mi dělat wingmana, týpek, jako, měl stejně tady v Česku jakoby holku, takže vole, on jakoby nemoh. Já jsem byl ve finále sám, kdo mohl jako něco zkoušet, protože všichni byli masky, ty feláci. No, to je jedno. Říkám, pojď mi na wingmana, ale jsme se sebrali, že se zamaška. A fakt, teď jsem to bral jako seriózně, kámo. Říkám, čau. A ne, vole, jako, že jsem to za protože jsem prostě, ahoj. Já nevím, co jsem, to, já nevím, co jsem tam řekl. Nutno podotknout, že už jsem byl, ne, lehce opilý, byl jsem namrdaný jak píča. Byl jsem prostě nachcaný jak idiot, ale jako furt jsem se dokázal chovat, víš co, furt jsem dokázal kámo hovna dělat, A co? Ahoj, úplně se to člověk. ahoj kluci, úplně chápeš, takový to vyzývá, víš, tak to je easy business, brácho. Prostě každý normální člověk už by to měl jistý 100%, jenom já jsem prostě piča. Jenom já jsem prostě jiný, kámo, ale ono ve finále, mě to je jedno, mě to bylo jedno i v tu chvíli, kámo, prostě já jsem se byl bavit, já jsem se chtěl smát, vole. Ale každý normální kluk by si už říkal, tak je to tam kačer v trubě, easy business. Tam přišel, ale co chlastáte, holky? A drinky, nepamatuju si, co tam žrali, vole Jako to, co teď řeknu, tak jako nikdy nedělejte, jo To fakt jako k tomu, tomu se vyvarujte Berte mě teď jako nějakého, vole, pedagogického dementa Abych vás to naučil, že to fakt nedělejte i kdyby to byla být největší prdě. Když on, řeknu, kolik vám je, ona na mě řekne, víš co, že jako ať to zkusím uhádnout, říkám, tak to by bude tak 20. No a ona to odbětila, vole, ať jako přidám, ať, ty, ať jako k tomu věku přidám, víš co. Já jsem to asi nepochopil úplně dobře, víš co. Tak jsem jako odpověděl, začal jsem mi trošku hrotit, a řekl jsem, vole, tak je tak 50, ne, vole, do píči. za mnou, chyce za hlavu. Odešel vole dva metry vole za mě zpátky, dělal, že mě nezná. <laughs> dělal, že mě nezná, ale vůbec, vůbec nevěděl, kdo jsem. Řekla, že je 25, a zeptala se mě, říkám, vole, že mě je 18, vole. Vole mě dala ještě takovou druhou šanci, víc, co? Dala mi ten druhý nádech, a já jsem ho ještě víc pouzbil. <laughs> Jednoduše jsem na to odpověděl, vole, tak to jste docela starý gáčovky. <laughs> ty hovado je to špinavý. teď je to fakt jako docela prdel, ty vole. Do píč. Jednoduše hoši, já nevím proč, ale já prostě strašně používám cigánskou mluvu. Nejsem cigán, kámo, jsem totální gáčo, ale prostě nevím, mě líbí se mi nějakým způsobem cigánská mluva, kámo. Někde jsem to slyšel a nějak jsem to pochytil, od té doby to furt říkám, vole. Od té doby furt říkám, more, gáčo, prostě píčoviny, vole. Nevím, prostě, vole, už se mi to tak dostalo do držky, že to prostě mi jde automaticky, vole. No, jak jsem jim prostě řekl, že jsou to starý gáčovky. řekl jsem jim čau, oni, oni mi to řekli, vole, že jako cení odvahu, že ale ahoj. Jsem se otočil, šel jsem do píče. No, šel jsem si koupit drink, namrdal jsem se ještě víc. Od té doby už si toho moc nepamatuju, vole. Ale já vím, že jsem určitě zkoušel taky hovna, vole. Pak už, já už jsem pak chodil, oni asi mě ty lidi všichni viděli, víc co, kámo. Tam bylo totiž fakt lidi, jak demen. Prostě já už jsem prostě šel takhle, viděl jsem sedět masky úplně vyplíkám po nějaký show, víš co, ty vole, úplně v píči tam, jako seděli, vole, polomrtví, kámo. Říkal, Tigon, beru druhého felhaka, jdeme. Dojdu tam, dojdu tam, Víc co, dostanu se tak metry před něj, se na nás podívá, jako. Už jako kejvaj, že ne, jsem tam a říkám, aha, dobrý, náschle, no prostě, hotovo, v píči. Pak jak jedna taková moje storkast, stál jsem někdy v jednu ráno, taky samozřejmě na tom apartmánu na balkónu, prostě zase v ruce gambáč, vole, plechovka gambáče, v druhé ruce cigárko, domařky po vidím je, víc to spotnuje, ale říkám si, aha, teď prostě jedna taková, vole, to je, No to je, já, já to teda řeknu, dobře, no já jsem se prostě ten večer v lesu dal jako píča, takže mě napadaly, vole, jako hodně debilní kreativní věci, vole, jo. prostě jsem vzal prostě radlo od postele celý bílý a obontal jsem se okolo sebe a běhal jsem tam jak píča. Jo, prostě jednoduchý, vole, prostě, no to je jedno, prostě Zeus, kámo. <laughs> no tak tam jako stojím, vole, obontanej tým, <laughs> prostě prostě. <radno. laughs> v ruce go gambáče. Vidím masky, říkám čau. Já nevím anglicky ani píču, já prostě nemůžu anglicky mluvit jednoduše, jo. říkám, hey girls. Do you want some drinks? Teď jsem ukázal ten, počkej moment, ať je to autentický. Teď jsem vzal tady tu plechovku a Do you want Czech beer gambrinus? What? What the fuck? Ale to byly nějaký Němky zrovna, ale. Oh no, no no, říkám, why? What the fuck? Let's go, let's go to our apartment, to Gambrinus. A oni no no, kam tak nic, tak jsem se začal klemit, vole. Felák zase tam sedí kámo na tom, vole, na lavičce, vole, na balkonu. Ty pičo, úplně v hajzlu chcípá, ty koko. Já, ši, já jsem fakt jako týpek, který si který má ze všeho prdel. To je fakt úplně v píči, tu. <laughs> A je mi to jedno víc, co, kámo, je mi to, absolutně mi to nezajímá, vole. Jako občas jsem se bál, vole, že tam jako, že se budu bavit s nějakýma mařkama, vyjde tam z rohu kámo, jaký týpek, vole, napálíme, mi, vole. Jako ne, nebudu vole co, jako v dnešní době, vole neví, čeho jsou ty typci schopní. No já jsem zkoušel zbalit mařky, vole na český pivo Gambrinus, jakoby. Nevyšlo mi to úplně, nevadí, zkusím to tady v Česku, tady mi to asi už vůbec nevíde, vole. Pak hoši, pak kámo, normálně, a to, to bylo fakt jako, že už se mi to skoro povedlo, jako to si dělám prdel, ty vole. Dem, dem, dem s Izovo show, kámo, po pláži, víš co, prostě z klubu dem po Izovo, po Izomandy show. A oni prostě tam byly vyskládány ty kluby na té pláži, víš co? Před tím klubem vždycky stále nějaký holky, nebo jak už holky, tak kluci, to je jedno. A dávali víc co, kartičky, slavový kartičky, víc co, do toho klubu, že měl prostě dva drinky za cenu jednoho a takový No tak jako dem, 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 už bylo třeba, nevím, 6 odpoledne, víš co, už bylo jakoby jdem, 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 jdem. Si jako by podvečer. Dem, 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 felíme se jako zmrdí. Teď prostě nás zastaví nějaká maska, teď úplně, teď úplně, hej, hej, a teď volá zrovna na mě, ne? Vole, já jsem byl nejblíž a volá mě úplně, hej, hej, hej. hej. Here is, vole, ticket, here is ticket, rvala, rvala mi do, do, toho, do, do ruk nějaký tikety, ty tí kokot. A, a, jako, vole, byla jako docela fakt jako bratelná ta maska, ta byla jako hoši, to kdybyste viděli, jako, neuměla česky, byla to nějaká chorvatka, skurvená balkánka, vole. Říkal, výborný, tak jsem navázal komunikaci. Něco jsem tam vyblil, hoši, já fakt jako nevím anglicky ani piču, zrovna jako bavit se s maškama, vole už, já nevím ani bavit se s maškama v češtině, vole, tož v angličtině, ty kokot. Říkám, tak tam stály feláci, ty umí, vole, všichni anglicky, ty vole, to jsou, ty pičo, půlka z nich vole žila v Anglii, vole půlka ne. A já prostě říkám, vole, mluvte za mě, já anglicky píčo. Tak jsem říkal, vole, hovna česky, vole, flák mi to tlumočí v té mařce. Tý co jsem něco rozuměl, co říkal, vole, jak jsme se tam nějak bavili, říkám, vole, stavíme se tady zítra, zítra tady budeme, tady a v tuhle hodinu tady budeme, víš co úplně ready, kámo, vole, úplně, yes, yes, yes. Říkám, dáme drink, vole, a pofelíme tady, vole, yes, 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 úplně šťastná byla, byla úplně, úplně se smála, kámo, říkám, ty pičo, tak to je jasný, Zajtra tady budem, vole. No, ono ve finále to dopadlo, tak jsem nikam, vole, ten druhý den nešel, co, ty vole. No počkej, vole, vole, my jsme do toho klubu vlastně šli, my jsme tam šli, já už ji tam nepotkal, to je svině, ta mařka, ty pičo. To je škoda, já jsem si do kontakt, bych ji teď vyhrotil tady na video. No, myslím si, že mi mě měla za to táňo jako všichni ostatní. No, a co, Diko? Digon, Vosáp, jako mám to píči. Každopádně, tady to je můj příběh ze Zrče Festivalu, jak jsem se snažil balit masky, ale jo, zase jako berete to, to hodně v uvozovkách, jo, hodně v uvozovkách. Snažil jsem se balit masky, ne, já jsem si z ní dělal prdel, já jsem tam i s tím jel, prostě, že hej, já si jdu dělat prdel, kam já si jdu užít pět dní, kdy nebudu řešit nic, ty vole, nic, prostě zapomenu všechno, co se dělo tady vole poslední týdny nic, prostě jdu se vyfeli, jdu si udělat prdel pár lidí, Spár... Sp... si udělat prdel s pár lidí, no napadlo mě udělat příběh o tom, jak jsem zbalil Mařku na zrče festivalu v Chorvatsku, přitom to absolutně není pravda, nezbalil jsem vůbec nikoho. Nikoho jsem ani nevomrdal, ani nikdo nevomrdal mě, takže je všechno v pořádku, tak jak to bylo před tý... <laughs> <jsem fakt> <laughs> No, doufám, že se vám tady ten můj příběh o balení Mařek líbil, vole hoši, je to... by já a balit mašky, rovná se vole velmi vtipná kombinace. Pokud byste mě někdy viděli na, na živo jako balit mašky, tak jako ty vole, to no se pochčíte vole na místě. A podle mě to udělat, vole, že to bude prdelka, že to prdel byla už, jak říkám, zrče festival. Vole, nejvíc, nejvíc, pět dní v mém životě, kam viděl jsem se stolik slavnýma lidma, raperama, youtuberama, vole, influencerama, stolika lidma jsem kecal ty koko, úplně nejvíc. Každý den nažraný jak hovado, ty vole, no pičo, prostě doporučuju všem tam jeckámo, doporučuju, je to fakt jaka, jako, bomba. No, hoši, tohle všechno, Doufám, že jste si tady to video užili, tady ten příběh, opět po dlouhé době, po nějaký půl roce, vole, příběh, kámo, vole, do píči. Dejte mi like, dejte mi subscribe, mějte se hezky, šukěte cecky a jděte dneska taky. Hele, dneska je pátek, já to natáčím v pátek, V pátek večer je půl, půl, šestý, já teď asi taky povalím, nějakou, povalím na nějakou kalbu, běžte na kalbu, běžte balit mářky hoší. Nebyl způsobem, teda pokud, pokud chcete, jako by si z nich udělat prdel, tak se inspirujte tady tím videem, pokud ne, tak... Zapomeňte na tato video <laughs> Dobrý, díky hoši, že jste to viděli Dejte like, dejte subscribe, mějte se hezky, šukněte No a do píči, nashledanou